A dobrý jdeš, dobrý jdeš. Cítíš se na město? Nebo tu na jim neujdem? A do piče. Pardon. Jo jo jo, a jedeš v pohodě, že? To nemyslíš va... Čo, na co si myslíš jako? Dostal. Co si dal za farbu? Ha? Co ti jebe? Ah! Třeba se ti nasvítí. It's a prank, pičo, vole! Děkuju, pane kapitáne. Pane kampána, taky jsem hrozně rád, že vás vidím na briefu. Taky to má občas chyby, ale... Myslíme, že si zasloužíte být už plnohodnotný officer. Blahopřeju. Díky, kapitáne. Tak, můžete se posadit, pánové, nebo no, postát. Jaký chybí, more? Bude ještě zveřejně... Ty pičo! Co to bylo? Gangsa. Ježiš, to jsem mis ten kotrmelec. Ani se není, kámo, ser na to. Au. Děvky! Au! A takhle postupně kontrolujeme, potom samozřejmě klasicky savky, hlavní rotor, potom kontrolujeme naše ližiny, kontrolujeme potom skla a dveře, zda jsou v pořádku, zda normálně, zda jsou dovřený, všechno, zda dozavíraj, což v tomhle případě dozavíraj, potom kontrolujeme vizuálně ze... Ježiši, to je super, Káro, tak to se musíte podívat, co tam má napsaný. Co tam je napísané? Další 4 a 4. Ne, podívejte se, najděte si ho. Jak jsi to rozjebal? Jak se tam rozjebal? Místo, kde se ztrácí lidi, downtown. Místo, kde žijou jen sígři, downtown. Místo, kde najdeš jen zlo, Jamestown Street.